A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval naše první hosty, kterými jsou Václav Kopta, jeho dcery Františka a Jana. Václave, dobrý večer, dámy, dobrý večer. Je to určitý privilegium, takhle jsem si víc dcery, ale zase na druhou stranu, kdo má takhle dcery v tak dobrým věku, v tak dobrým stavu jako Václav? Takový kondici, že jo? Takový kondici. My jsme vlastně chtěli pozvat hlavně ty dcery a zase nám bylo divný, jako je zvát bez tatínka, ale tak jste hrdej na dcery, ne? Jsem a slibuju, že se pokusím upozadit. Jo? Bude to těžký. Proč? No, protože jsem ukecanej. No dobře, tak oni jsou na to zvyklí, ne? Jste no, na to zvyklí? Docela jo. Docela jo. Ne, tak já bych vás měl asi trošku stručně představit. Tak Františka Jana. Františka Jana. Františka Jana. A Františka studuje? Ano, já studuju na Vysoké škole ekonomické. Na Vysoké škole, no. Art management. Art management, co? Takže jsem ten jediný umělec vlastně na tom komplexu ekonomů. To jsem šťastný, že to vůbec existuje. Art management, to znamená jako řízení herců a uměleckých takových, no, nějakých, jo. Festivaly, divadla, pak třeba i, já nevím, nějaký ministr kultury třeba nás tam učí, tak možná vás tam učí ministr kultury? Bývalý teda. Bývalý. No, většina stejně ministrů je bývalých, ale no, ale vy taky studujete, že jo? Já studuju teda populární zpěv na konzervatoři, takže na konzervatoři, takže já jsem u toho umění pořád. Jo, takže to je dost rodinný balení. Je to tak. Tatínek na to nějak měl vliv, nebo vás do něčeho nutil, nebo řekněte tatínek pravdu? Tatínek vůbec nechtěl, ani maminka. Ne. Věděli asi, jako do čeho jdu, takže nechtěli vůbec, abych někam šla, jako, ale já si to prosadila, no. A našli jsme rodinné video. Kolik ti bylo? 3, 4? Ne, tak už neměla 5, 6. No. To je jedno, ale zubu moc nebylo, přesně řečeno 2. A na tom videu se hraju jako redaktora a kladu otázku, a slečno, vy se budete živit čím? A tady Lílu odpovídá, já budu zpěvačka. Říkám, a proč chcete být zpěvačka? Abych měl hodně penízků. Ale je to zajímavý fenomén. Zamýšlel jste se nad tím, většina rodin z showbiznisu moc netouží potom, aby ty děti to dělali. A velká část těch dětí přesto to chce dělat, i protože to je možná tak zakázaný ovoce. Myslím si, že to je tím prostředím, do kterého no, je dřív nebo později všichni bereme. No. Pokud si máme co vyčítat, tak pokud tuhle chybu uděláme a děti se jednou, dvakrát objeví v zákulisí divadla nebo na nějakém natáčení, nemůžeme si už nikomu pak stěžovat, jo, že jiskra přeskočila. Je to tím prostředím. No tak já jsem přesvědčený, že kdyby třeba můj táta měl místo psacího stolu za domem dílnu, ve který by měl soustruh, tak asi bych měl blíž k nějaký řemeslný práci. No prostě to prostředí utváří ty jejich představy. No a prosím vás, tak vy bydlíte ve vile v Praze, že jo? Jaký to je tak gestátou bydlet? A s maminkou? No samozřejmě. Naštěstí je ten dům velký, takže když potřebujeme klid, tak si každý sedneme někam jinam. Do jiného. No zatím, že jo? No. To je jako, že vám tam překáží? Ne, tak někdy. Ne, potřebuje tak každý klid. Někdy. Václave, tohle je zábavný pořad, není to psychologická poradna, aby jsme se tady nedostali do nějakých terapeutických večírků. Rozhodně, děvčata jsou šťastní, že jste s nima doma, ale ale bolelo to. No dobře, a tak to je zatím, no ale pak samozřejmě, že jo, se může objevit nějaký partner nebo prostě přítel, tak může tam vzniknout. Co tak čekáte od otce? No já nevím, myslíte, co čeká on upřímně, protože já třeba bych někdy chtěla zkusit bydlet i jako někde jinde. Jo. Ale myslím, že rodiče chtějí, abychom bydleli všichni spolu tam. No tak to rodiče. Uvidíme, co přijde, upřímně. No. Rodiče jsou zvyklí na děti od mala. No, to je taková asi opláš, se bojí no, toho, až odejdeme, no, co bude. No, přece tak tam nebudeme s maminkou sami. No, to je ono. No, když tak se tu pravdu tady teď dozvíte, ale Václav, a vy jste na to připravený, že se budeme někdy s tím muži zápasej, s tou představou, že se objeví ty partneři? Ale tak já myslím, že časy se mění. No tak dobře, dokud se nikdo neobjeví, tak ty chlapi takhle mudrujou a já vyhlížím naopak. Jo? Jo, já jsem vrchol tolerance a
Jo? Ano, ano. Jsem... Myslíte, že to proběhne tak? Děvčata některý dali takové... Státa je docela kritický někdy, no, tak... Já? No ne, tak máte s tím nějakou zkušenost? Už jste, jak si se dostali takový situace, že jste tatínkovi někoho představovali? No, já se bojím představovat, protože většinou mi to skončí tak po měsíci a je mi blbý to jako jo, to rád nemá domů. To tak prožené, než se tatínek probudí. To radši nechci tak... jak do toho tahat rodinu, no. Ne, to chápu. A vy taky? Jo? Taky, no. Vidíte, že, to, že je vlastním životem ta rodina, takže já už... Ne, to je v pořádku. Je to no, tak normální? Je. A tak já sám jsem z rodiny, kde otec taky s tím zápasil u dvou sester, že jo. A vždycky ten partner byl zločinec, a když se pak rozešli, tak ho měl rád. No. No, tak se ptám vždycky, jestli ten... Já sám si neumím sebe představit, jak bych na to byl vybavený. Já k tomu mám velký respekt. Já respekt taky, obavu taky, ale vidíte sám, že ono se mě to prostě asi nějak moc netýká. No, že... Netýká, ne. To já se to dozvím až ex post a to je pravda. Vlastně nikdo nemá potřebu se mi svěřovat, že? Vlastně vy se snažíte jaksi být moderní otec? Ne, co to znamená moderní otec? No, že máte pochopení právě pro tyhle ty věci, stejně tak jako pak jsou ty věci, které souvisejí s tou životosprávou, s tím moderním zdravým životním stylem. Holky jsou vegetariánky. Ne, peskotariánky. Říká vám to něco? Pesko? To je peskovaný vegetarián? Zřejmě. Peskotarián. To znamená, že jíme ryby z masa, jako. Nejíme kuře a takový věc, ale ryby jíme. A proč chudáky ryby jíte? No, je to teda jako obě dvě... Právně. No, trápí nás to, trápí. Ale neumíme se toho zbavit, protože ne. Vždycky, když vidím to suši, tak je mi ho líto. A viděla jsi někdy lososa? Zdravýho, živýho, pěkně, jak se prohání mořem a... A viděl jsi někdy prasátko, hezký vzor? Já jich viděl, no, milá, víc než a ty. A pak si ho dáš, no tak vidíš. Ale leta už jsem je kvůli týhle vaší debilní dietě neviděl, to prasátko. Úplně... Vy na to berete takhle totální ohled v rodině? No, manželka, že ona tamhle sedí, tak já nemůžu moc jo, takhle, nemůžete udávat, tady, no. Ale soukromě mluvit... vám řeknu, že už mi rostou šupiny z těch ryb. Přitom ryba je tak nevinná, tichá, no. Že ale jo? Ale my to nejíme kvůli tomu, že nám to nechutná, takže, no, samozřejmě zvířátka máme rádi, ale taky nám to nechutná, to normální maso, no. To normální maso? No, tak od... Ne, prosím vás, a vy jste začali obě najednou být ty peskové vegetariánky? Jo, my jsme začali jako veganky. No, jako veganky. Začalo to tím. I když ale... to, dieta vlastně moje vegetariánská byla, když mi bylo 10 a jeli jsme na nejdražší dovolenou v naší rodinné historii a já jsem se zrovna rozhodla, že prostě nebudu jíst maso, takže jsem tam jedla nějaký brokolice a hrášek vždycky k snídani, si pamatuju. A jak to souviselo s tou nejdražší dovolenou? To jako, to bylo v tom, že to tam bylo, to byly... Jo, aha, no. Obří stály jídel. Nebyli zvyklí na takový ohromný výběry jídla. A tak si vybrala, že bude vegetarián. No. Tak jsem přestala. Si to vybrala. Tak to já nevěděl, že to začalo tam, tahle nešťastná éra. No a tak zase se to vrátilo v tom, že holky už pak maso přestaly, takže... No. A tak zase jsme začali vařit třeba, no. Bo aspoň já. No. Ale tak, a vy jste to tam dostali obě, ne? Tam jste začala vy a vy taky? Ne, já až někdy ve 12, 13. Až ve 12, jo. Už byla veliká slečna. Už byla velká, no. No, ale... A to máte do dneška teda? Mm-hmm. Víte, ale co je pryč, nenávratně, já jsem to tak miloval, že třeba Jana měla ráda i můj guláš. Jo, vy jste vařivé ještě. No jasně, a já teď nemám pro koho. Teď vy umíte dobře vařit. Vlastně. Výborně. Přijďte maso. Na guláš, udělám vám guláš, nebo kachní roládu. To jsou všechno věci, které už i ty kuchařky jsou zapadaný prachem. Možná proto jsou holky tak vypíravé. Že jsem je odradil od... No, protože... Ta hojno, hele, já si ta dovolená to ukazuje. Najednou toho bylo hodně dostatek, tak k tomu měli odpor, ale oni už měli zaděláno z domova, že byl dostatek. Protože já klukům dával jenom rohlíky a ty hltají do dneška cokoliv. Tak. Máte pravdu, možná tahle chyba. Měl jsem přijít na tuhle válečnou stravu a výchovu. Ne, on je to možná z toho přebytku, tak tatínek vařil, jako vždycky to byl standard a dostatek. No. No tak to byla určitá výstřednost najednou říct, a my to všechno nebudeme jíst. A možná vzdor součást takového toho, kdy se těm rodičům... No, tak oni asi. No, puberta, no, puberta, ale no. Asi mi furt trvá tím pádem. No, taky. No, ale tak vy nemáte moc důvodů ke vzdoru, ne, k tatínkovi.
Jako k tomu jídlu nebo? Ne, k tatínkovi. Ne, ne, vůbec. Tak on je to divný, když se vás ptám a on má na vás ten pohled. Ale... Teď se trochu bojím, ne, cokoliv odpovědět, ale nemám. Hele, nehrajte komedie, je to úplně tak, že jsem tam sám v té domácnosti. Poslední, všechny funkce moje už byly splněny, takže jsem na dožití. Jo. Tak ne, oni se teď tváří, jako že já jsem ta hlava rodiny a to. Ty mě mají tak na háku, všechny tři, že no, tak bych ona... byl velice nerad, kdyby zrovna před televizníma kamerama ve vašem pořadu se tady demonstrovalo to, že já jsem ten zlej patriarcha, který tam schlíží. Ne, já nemyslel tím... zlej patriarcha, já myslel, že jako tak třeba přísnej na něco, nebo no, tak. Jasně, a vždycky z toho vyjde spejbl, že jo? Jo. No ne, tak samozřejmě v rámci určitý dospělosti už pak od těch 18 je to problém. Ty lidi jsou plnoletý, no tak no, se ale nedá. Tak to oni to neřešili ani, když byli malí děti. No. Ne? Ne, ne, ne. Janina věta, kterou mě vždycky spláchala definitivně, když jsem si myslel, že jsem vtipný, tak se na mě dívala tím největším opovržením a pak řekla, tati, tady se fakt nikdo nesměje. A já se snažil. Jo. To si vždycky vzpomenu. A vy prý z toho, co jsme tady probírali posledně, už neděláte nic. Včely jste přestal dělat, jo? No, blíží se to. Já jsem začal být alergický, bohužel, na včelí vodnutí. Jsem se bál, že tuhle 13. komnatu otevřete, ale... No, já jich nezavřu zase, no. Ale že, když jsme tady byli posledně, tak jsme to probírali... No, tak jsem začínal. Já to obdivoval, že jste se do toho pustil, do včelaření, tak už radši... Přišlo, alergii, přišlo žihadýlko a páníček se změnil ve sloního muže během chvilky. Jo. No, bylo to ošklivý a tak paní doktorka mě varovala, že příště už by mohlo být i něco horšího. No. Aha. Tak ale nevím, jakým způsobem se těm včelám sdělí, že by měli jít někam jinam. To ještě zatím řeším. To nejde. Teda. Pak loď. Ta šla ke dnu. Ta šla ke dnu. No. A s autobusem jste teď už přestal? No, protože se vracím do showbiznesu. No, tak a vy jste jezdil v karanténě s ním? No, jezdil 3 měsíce a bylo to úžasný. To, jo. No, opravdu, to prostě je, to je zkušenost těžko no to, sdělitelná. To věřím, no. Ale bylo to opravdu nádherný. Mně se život změnil na chvilku, tak v 55, že jo, začínat úplně s novým řemeslem a... No a zodpovědným, ale to je vrcholně. No, ale jako bez legrace, opravdu. No to je, opravdu, vrcholně. Když se to zaplní to... A jak to, že oni vás vůbec pustí, abyste řídil? No musíte splnit všechny přísné podmínky. No musíte... dobře, no ale tak byl tam někdo známej, ne? Ohle, kdeže? Ne. Jako chcete si tykat s počítačem? Jste dělal testy, jo? No jasně. Jo. No a právě čím víc... jste takzvaně provařený, tak no. S obličejem, který je známý, tak, tak si nikdo neveme na triko pustit tam nějakého pitomce, ale který... Ale vy jste předtím už jezdil s autobusem. Ale neměl jsem profesní... jo, jako zkoušky. Profesní takže zkoušky. Jsem mohl jezdit a nebrat za to peníze, ale tak, abych se dostal jako brigádník, aha. Tak jsem musel splnit opravdu poměrně složitý proces zkoušek. A kde jste jezdil? V Praze. A jakou linku? Různé. Jo. No, tak když to vyšlo, tak třeba i jsem se svez na lince, která jezdí u nás na Hanspalce. Jo. Holky na mě čekaly. Líbilo se vám to, děvčata? Jo. Co mají chuděli říct? Jak táta řídí, když někam jedete? No, právě jo, dobře. Jak vůbec se nebojíme. Ne? No, proto jsem se nebála, když jsem s ním jela v autobuse. Autobusem, jo. Což já víte, někdy se je bojím. To pocit, když tam stále na stanici, jsem byl ještě v zácviku, jezdil jsem s kolegou, který na mě dohlížel a říkám, hele, to je naše Jana, dáte ten blinker. Jano, pojď. A teď ona nastoupí, styděla se příšerně. Jo. Strašně se styděla. No, to je krásný. A já jí vez do školy, já měl úplně slzy ve oči. Ne, to chápu. Zvoru si to tak jako celý. Ne, to chápu, je to krásný. A vozit takhle lidi je vrcholně zodpovědný. Je to náročný. Až ostrach trošku. Je to náročný, ale je to krásný. Jako pokud tu práci máte rád, jo, dovedu si představit, když to dělá jenom někdo za čárku a pro peníze, tak to může být docela otrava. A nervák. Ale pokud, a já znám hodně takových řidičů, to mají jako koníčka a poslání, tak si myslím, že to je jedno z nemnoha povolání, který dává skutečně smysl. Ne, to určitě, ale ono ještě teda v Praze je to docela jako komplikovaný. To není jako jezdit někde samozřejmě, po okrese. Ale ono je to všude komplikovaný. Nemyslíte si, že jezd po Evropě s dálkovým autobusem plným nervózních... No, ale já myslím, když budete jezdit takhle okresní nějakou linku, no tak to bude klidnější trošku. Ne, že dneska klidný to není nikdy, ale Praha to jako je víš. Ano, je to adrenalínek, ale zase o to větší je to zážitek, když se to naučíte, ztratíte ty obavy z toho a užijete si. Jste ten pravej. A ráno v 5 hodin, když jste sám v tom
autobuse. To si neumím představit. No. I si pamatuju, že jsem si dával budíka na 2.50. 2.50 budíka? Ano, protože to auto přebíráte, nebo ten autobus třeba klidně okolo 4. hodiny raní. A ve 4.40 už musíte být někde. No a v kolik jste se vracel? Podle toho, jsem chtěl říct, než mi došla nafta. Ne, no prostě... No ne, tak ta směna byla od kolika? Si musím vybavit. Jezdil jsem třeba od 5, řekněme, od rána a končil jsem po obědě nějak. Po obědě. Mě střídal kolega. Nazdar, ahoj, člověk, to je, jo, druhý dveře trošku vzduchu, pohodě. A jinak říkám, no, tam kanál vypadl, to jsme si předali. A to. Předali. No ne, ale ono takhle brzo se vstává, takže člověk, když se vrátí popolední, tak si jde rovnou lehnout, ne? Byl jsem unavený, no. to jo, ale šťastný. Ale šťastný, ne, to je krásný. No, hezky to bylo, opravdu. To je vzácnost. Jste si toho vědomí? Ano, jsme. Takový hovor se jen tak nevidí, ne, aby v 55 začal. Ne, to je krásný. Tak byl to jeho sen, tak si ho splnil, tak to obdivuju rozhodně, protože vím, kolik úsilí ho to stálo. No. Jo. No, manželka říkala, že mě nikdy takhle unavený ho snad neviděla. Jako, když jsem byl v té fázi toho zácviku. No, tak ještě ta doba byla náročná. Ano, ano. Všechno dohromady, no a... Ale překonal jsem to, ten strach. No to vás to bylo ctí ohromně. Hodný, no. Je to závidění hodný. Je to zkušenost, která vlastně dává smysl i tomu bezčasí, který jsme prožili, že jsem se to jenom tak jako nepoflakoval. A za další marná sláva člověk si začne vážit dobrýho bydla. Dámy, my jsme domluvení, že na konci nám tady zaspíváte ještě. Že? Václav, Františka a Jana Koptovi.